Dobrý den, dnes máme na programu věčné téma. Téma zní metabolismus. Čím si jej zpomalujeme a jak jej zase můžeme zrychlit. Pro poctivost se sluší na začátku říci, že i rychlost našeho metabolismu je do určité míry daná geneticky. Holt většina z nás, než vezmeme Gaussovu křivku, tak většina z nás má takový ten normální metabolismus. Mně se moc líbilo, když svého času pan profesor Doleček to na jedné akci přednášel a přirovnal náš metabolismus k osobnímu automobilu. A říkal, že celá řada z nás má prostě ten normální metabolismus tak, jak je nastaveno z výroby. Pak je ale část z nás, která má trošku utaženou škrtící klapku a tudíž ta spotřeba je nižší, ale ten výkon není tak zásadní. No ale pak je druhá část, která má ten karburátor trošku rozeštelovaný a, jak on říkal, daleko více žerou. To znamená, jejich spotřeba je o něco vyšší než ten běžný průměr. Neřešme to takto až jako, nebo neberme to fatalisticky, že prostě holt mám pomalý metabolismus, tudíž se sebou nemohu nic dělat. Já bych řekl, že jsme si sami na vině daleko více než naše geny. A prostě náš západní životní styl je pro mnoho z nás jenom o tom, že si svůj metabolismus svým běžným životem, tak jak jsme si zvykli na ten svůj luxus a pohodlíčko, tak si ho prostě daleko více zpomalujeme sami, než za co můžou třeba naše geny. Čím to všechno děláme? Tak řekl bych, že na prvním místě je u mnoha z nás naprosto brutální absence pohybu. A pozor, teď nemluvím o sportovních aktivitách, mluvím o zcela běžném pohybu. Mluvím o tom, že celý den sedíme za počítačem, že se nikam nepřesunujeme, že používáme auto nebo MHD, že máme obrovské množství techniky, která věci dělá za nás a že my ve své podstatě v mnoha případech už nemusíme ani hnout prstem. Takže to je jeden problém. Druhý problém je samozřejmě i absence intenzivnější pohybové aktivity. Dalším problémem je naše stravování, kdy takovou tu klasickou, objemnou, méně energetickou stravu i s dostatkem bílkovin, která potřebuje větší množství energie na svoje zpracování, nahrazujeme stravou ultraprůmyslově zpracovanou, která nejenže je ochuzená o celou řadu živin, ale zároveň na své zpracování potřebuje mnohem méně energie, takže nemusíme ani tolik energie vynakládat na její zpracování, za to výtěžnost energetická je z těchto potravin mnohem vyšší. Dalším problémem jsou poruchy spánku, které se vřinou napříč celou západní populací a tam je opět jednoznačně dáno, že spánek způsobuje díky hormonální dysregulaci i dysregulaci metabolickou. Takže když to shrneme, co všechno děláme pro to, abychom si svůj metabolismus zpomalili, nehýbeme se, neodpočíváme, blbějíme a málo spíme. Co tedy udělat pro to, abychom se z toho dostali ven? Takže myslet na to, a chytré hodinky to mnohdy dělají za nás, že nemůžeme celou dobu jenom sedět a prostě každých 30, 45 až 60 minut podle toho, jak nám to bude vycházet, se od toho pracovního stolu zvednout a minimálně 3 minuty se trošku protáhnout, hýbat se, chodit a tak dále. To znamená přerušit to dlouhodobé sezení. Čím častěji to budu dělat, tím samozřejmě lépe. Jedním z řešení je třeba pořídit si takový ten polohovací, ten stand-up pracovní stůl, kdy po určité době sezení si na chvíli stůl zvednu, pracuji ve stoje, nebo nahradit židly na chvíli tím klasickým velkým balonem a chvíli vlastně sedět na ně. Ne celou dobu, to vám zase vysvětlí každý fyzioterapeut, že to není úplně optimální, ale třeba 10 minut držet balanc na baloně místo na klasické židli, která nám poskytuje oporu, míč nám žádnou oporu neposkytuje. Chodit, co to půjde, prostě zařazovat chůzi. No a samozřejmě do toho vřadit i sportovní aktivity. A všechny studie, nebo respektive poslední a nejnovější studie ukazují, že jedním z nejefektivnějších způsobů, jak zrychlit svůj metabolismus, jsou vysoce intenzivní intervalové tréninky. To, co znáte pod tou zkratkou HIIT. Je to zcela logické. Ten vlastní trénink spotřebuje daleko větší množství energie než třeba dvouhodinová mírná procházka, ale zároveň díky tomu, že dojde k daleko většímu vyčerpání svalů, daleko většímu poškození svalů i k udržení daleko vyšší metabolické aktivity po
podstatně delší dobu než po v uvozovkách obyčejné procházce, která ale do toho našeho životního stylu samozřejmě patří taky. Další sportovní aktivitou, která může nebo vede ke zrychlení metabolismu, je těžší silový trénink, kdy se ukazuje, že právě silový trénink přispívá k tomu, že naše buňky jsou vnímavější vůči inzulínu, tudíž lépe zpracováváme přijaté sacharidy a tudíž tvoříme i menší množství tuku. No a samozřejmě tam platí to samé, co jsem řekl i u toho vysoce intenzivního tréninku. Takže máme vyřešenou kapitolu pohyb. No a teď jídlo a pozor, i pití. Ten, kdo dostatečně pije, prakticky je to zhruba po dobu 60 minut od vypití většího objemu tekutin, tak si o pár procent navýší svůj metabolismus. Pokud nápoj, který konzumujeme, má teplotu nižší než je teplota těla, toto navýšení je ještě větší, protože tekutinu potřebujeme ohřát, takže dostatečně pít a pít tekutinu chladnější. Pojďme k jídlu. Prvním a základním předpokladem pro zrychlení metabolismu je konzumace dostatečného množství bílkovin a teď pozor, v každém jídle, které konzumujeme. Prostě bílkoviny jsou náročné, energeticky náročné na své zpracování, takže vlastně jenom na zpracování bílkovin potřebujeme větší množství energie. Zároveň potřebujeme, aby strava nebyla příliš upravená potravináři a aby obsahovala nejen všechny živiny, aby obsahovala i dostatek vlákniny a aby měla i trošku větší objem, protože zase to nepříliš zpracované jídlo s vysokým podílem syrových potravin potřebuje daleko větší množství energie na své zpracování než jídlo, které rozvaříme nebo které nám předžvíká potravinářský průmysl. A když už si jídlo připravujeme, nebojme se pálivějšího koření, protože i to ostré jídlo, pálivé jídlo lehce zvyšuje naši energetickou spotřebu, především vyšší tvorbou odpadního tepla, ke které dochází po konzumaci ostřejšího jídla. Vzpomeňte si, že mnohdy se až zapotíte při konzumaci takového jídla. Pak je dobré zařadit do svého stravování, respektive do pitného režimu, kávu, zelený či černý čaj, protože kofein a jeho deriváty jsou zase něco, co stimuluje sympatikus a díky tomu máme vyšší energetickou spotřebu. Takže jak vidíte, těch strategií pro zrychlení metabolismu je celá řada, ale zase jsou to všechno věci, které spadají do takových těch zásadních doporučení týkajících se zdravého životního stylu. Pardon, a v rámci těch doporučení jsem zapomněl zmínit ještě dostatek spánku a dostatek odpočinku.